Dal bych čtyři. Houbový čaj, no. Jsem to manželka uvarila. Dárek od pana Pecma. Dost jaholka byl do kresky během. Opravdu všechno z praxe. No, jsme soutěžit doma víc kilo. Co? 115. Vyhrál krát. Ale nebo hlavně hodníkový karabiny. A jo, je to asi nehodný, že? Tak je to tady ještě fungovalo. Co? Mě by se hlavou povedlo. Je to po nefouku. To hlavně je slabší jako guma. Komprej teďka vezmeme tebe. Hele. Koncept, jak se to zastaví to lano, nadělat, zadělat tu lápatku, dát do ručku. Chceš ještě nějaké poslední slovo na kameru? Poslední slovo na kameru? Co bych generál, ještě by se nešel. Dát na příjmu? Děkuju, vždycky jsem chtěl být generál. Máme tam náhradu. Ale to tam nějaké platky, nebo se všechny stalí tady? Nedávej tu ruku přes platku. A třeba se nám chyt těch karabin, víš? Tak no, tak se chyť. Dobré, tím pádem toto je, díky, přijám. No, můžeš jet? Jo. Tak čau. Tak čau. Bacha na hlavu. A dýchej, dýchej. Nezapomeň dýchat. Kdo nás praví? Ty rychluje píští. Mladíčku hlavně, až nám tam zůstane ta bílá repka. A to je tak asi všechno, co bude potřebovat. To je zapítka, ty vole. Ať nám na druhé straně zůstane ta repka. To je daleko, že? Je těžké, tak je dlouho, ne? 115 kg. Když se třeba skočím já sám tak a stojím. Tak nesmím. Tam a to je... Kde je druhé? A to ještě hrabeme, ale jakože pak hrabeme. Ještě leze? Já jsem bral přesto, víš? Nemáme vysílačku do toho. Takže si zavolal na domácí koukouly. Bohužel, že se tam nedostaneme.